Vyrážíme na jezeru. Celá cesta od pasek nad jezerou byla pohodová, voda krásně teče. A lodě přibývají a přibývají.
A kde se ho Marek cvaknul? Máme nohy. Si myslím, nevím. Pavlína to jako obvykle projela pozadu. Ale ona v pohodě. Pavlína. Zaber! Zaber ještě! Zlatý hřeb, pěs v železném brodě. A Ondra se nám vydal taky na cestu.